Rodina uprchlého Radovana Krejčíře, který se v jihoafrickém vězení odpikává 35-letý trest za obchod s drogami, únos a mučení, bojuje za jeho vydání do vlasti. Jeho manželka Kateřina se obrátila na České ministerstvo spravedlnosti a neziskové organizace. V dopise popisuje údajně otřesné podmínky, ve kterých její manžel žije. Bojíme se o jeho zdraví a život. Kvůli neustálým změnám pravidel telefonického kontaktu nemáme nikdy zprávy o jeho stavu více než 14 dní. Podle dopisu Krejčířové vypadá jeho cela ve srovnání s těmi v Česku zhruba takto. Cely jsou menší, teplota se tam zimně pohybuje kolem 4 stupňů Celsia a neustále se tam svítí. I na záchod prý chodí pod neustálým dozorem, strava je prý špatná a kontakt s rodinou minimální. Kdokoliv z rodiny neviděl pana Krejčíře již 4 roky a dokud bude vězněn v Jihoafrické republice, nikdo ho ani neuvidí. Teďkon zjišťuje poslední dva roky, že už mu nezbývá nic jiného, než zkusit požádat o návrat do České republiky, kde by ho čekal samozřejmě lepší trest. V rámci možností jsou vězni u nás mírově jako spokojení. V rámci hygieny, v rámci stravy a v rámci jednání s nimi. Jo? Takže si myslím, že určitě by si nepohoršil. Snaha Krejčířové může ztroskotat na rozhodnutí jeho afrického ministra spravedlnosti. Ten může Krejčíře ve věznici nechat do té doby, dokud nedoběhnou všechna soudní řízení. České úřady se k věci zatím vyjádřit nechtějí. Bez souhlasu paní Krejčířové se k této záležitosti nemůžeme a ani nebudeme vyjadřovat. Průběh vydávacího řízení a další záležitosti kolem něj nebudeme komentovat. Rozhodnutí je na straně Jihoafrické republiky. Co já vím, tak ty snahy se zřejmě nesetkají s nějakou úrodnou půdou tady, protože ono tady v podstatě nikdo nechce.